RPGčko Bound by Flame vyšlo už v květnu minulého roku, ale rozhodně neškodí si ho proklepnout. Z mnoha stran se na hru valí nepěkné recenze, ale v jádru se nejedná zas tak o špatný kousek. Nastal tu spíše konflikt s tím, co autoři chtěli do hry promítnout a co hra ve skutečnosti nabízí. Je plná nedotažených nápadů a pravděpodobně omezená i rozpočtem vývojářů. Jsme vrženi do nelítostného světa sužovaného ledními pány, kteří si postupně podrobují veškerý život ve Vertielu. Hráč konkrétně ovládá postavu ze skupiny ostřílených žoldáků. Ti jsou považováni za jedny z nejlepších bojovníků. Nikdo mi ale tím pádem nevysvětlí, jak může být chování této hlavní postavy tak naivní. Nevím, jestli to bylo tím, co žvanil, nebo jak byl vůbec dabován, ale nesnášel jsem ho od prvních momentů hraní. V Bound by Flame obecně pokulhávaly rozhovory a jejich úroveň. Je to jeden z případů, kdy autoři nebyli schopni do zajímavého světa promítnout pocity od postav. Hrdinu posedne tajemný démon při jedné události, dodá mu sílu a schopnosti ovládnout plamen. Svitne tak konečně naděje pro boj s doposud neporaženými ledovými pány. Je ovšem na hráči, do jaké míry se otevře démonovi v sobě a jak hodně se od něj nechá pohltit. Čím se hra chlubí už od nějakých prvních ukázek, je hezky graficky zpracovaný vizuál. To se nedá popřít, na některých věcech, jako jsou monstra, si opravdu vyhráli. Pak si ale začnete všímat nedotažených obličejů u postav, nevzhledných rostlin a je po parádě. Nejvíce jsem si užíval soubojový systém. Kombinovat můžete mezi klasickým mečem a harcovnickým režimem s dýkami a doprovázet to ohnivou magií. Oba režimy mají své charakteristické pohyby. Například harcovnický režim je zaměřený hlavně na moment překvapení a na rychlé smrtící rány. Veškeré schopnosti si vylepšujete s novou úrovní a postupně si tak ladíte svůj styl hraní. Málem bych zapomněl zmínit, že jako RPG hra jsou zde dávány hráči možnosti různě odpovídat a dle toho do určité míry ovlivňuje vývoj. Často jsem se ale potýkal s odpověďmi, kdy jedna byla protivnější než druhá. Zkráceně, Bound by Flame je zajímavý kousek a vůbec neškodí si ho nějak zahrát. Nezbavíte se ale pocitu, že mu chybí nějaký šmrnc do většího, lepšího celku a autoři by měli zapracovat na lepších dialozích. Za Indiana 68%.